Tak, ahoj, já vás vítám na dnešní veřejné analýze. Vybrali jste si na naší facebookové skupině kryptoměnu Polygon, takže my se na to dneska podíváme na techniku, možný vstupy pro swingové obchody, pro hodlery a i o potom fundament. Začneme samozřejmě trošku z globálu, zajímá nás samozřejmě korelace Bitcoinu S&P 500 a pak vliv Bitcoinu právě na altcoiny pomocí bitcoinové dominance. Když se podíváme na ty americké indexy, tak konkrétně S&P 500, máme tady dva zajímavé body, obrovský objemy. Řešíme, jestli ten trh vlastně zvládne v tuto chvíli překonat ty, řekněme, nějaký rapidní poklesy. Ta situace zatím vypadá dobře, ale pro mě bude důležitá tady ta downtrendovka, která je tady teďka nastavená. Ten trh je stále pod nějakými, řekněme, negativními tlaky, i přestože ty objemy těch nákupů na těch spodních cenách se neustále zvyšují. Osobně bych tady tu celou situaci rozdělil vlastně na takové dvě části. První situace je ta pod trendovku. Pak tady máme klíčové rezistence, potřebujeme překonat tenhle ten swing, což je tady. Takže v tuto chvíli za mě tohleto je negativní prostor, tohleto je neutrální prostor a tohleto je pozitivní prostor. Jo, protože v tomto případě ano, sice překonáme tuhle tu trendovku, ale známe ty situace, kdy dojde k překonání trendovky a ten trh se znova jakoby vyleje dolů. Proto za mě tohle je bearish situace, neutrální a velmi pozitivní. Tady už vlastně překonáme trendovku, překonáme rezistenci a překonáme ten poslední swing, který je tady. Jo, to znamená pro mě tady to jako docela velmi důležitý tady to rozlišit, protože v těchto prostorách je ta situace velmi nebezpečná. Ten trh se klidně dolů ještě může rozjet a může tady být další jako nabírání celé té situace. Jo, proto já v tady těch prostorách jsem velmi jako konzervativní a snažím se být opravdu v bezpečí. Jo, i co se týče těch kryptoměn. Když se podíváme na Bitcoin, tak BTCčko je podle mě na tom o něco lépe v tuto chvíli, protože tady jsme překonali už tu zásadní trendovku. Všimněte si, že vždycky, když jsme překonali tu trendovku, tak přišel opravdu jako volatilní nějaký výstřel nahoru. Jo, vidíme tady tu protnutou trendovku a vidíme tady vlastně tu protnutou trendovku. Aktuálně děláme pullback, ten pullback je na supporting gap. Když se na to podíváme zblízka, tak můžete vidět, že vlastně já mám tady nastavenou tu trendovku. My jsme nakupovali Bitcoin, první limitka byla zelená, druhá limitka je ta spodní zelená. Jo, všimněte si, že ta spodní nám těsně nevzala. Ale v tuto chvíli by ten trh v rámci BTCčka měl mířit, když se podíváme na tu lokálku, by měl aktuálně, pokud chceme ten bullish scénář, se vrátit minimálně sem. Potřebujeme to dostat na tu rezistenci, squeeze a další výstřel nahoru. Jo, za mě tohleto minimálně bychom měli opravdu znova překonat 43 000 dolarů, pokud chceme jakoby ten bullish scénář. Pokud se vrátíme sem, což je ten předchozí swing, to znamená, že ten trh neudrží tady tu rezistenci a spadne za tu trendovku sem, v tuto chvíli je to zase poměrně jako hodně negativní. Za mě ta situace z pohledu weekly grafu je stále velmi nebezpečná, protože vidíme, že i na S&P 500 jsme právě pod tou trendovkou, ale zároveň na těch nižších časových rámcích, to znamená hodinky, 4 hodinky, 15, vidíme, že se tady začíná tvořit nějaký uptrend, ale zatím jsme nebyli schopni překonat ani tu rezistenci. Pokud překonáme tady tu rezistenci, tak za mě cílový profit by měl být až tady. Jo, když se podíváme na bitcoinovou dominanci, ta je zde. Tak bitcoinová dominance je teďka v takový trošku jako nemilý pozici, jo? Protože když se podíváte tady na ten velký triangle, který mám nakreslený, tak my spekulujeme nad tím, jestli ten trh opravdu tvoří jakýsi prostě triangle, jo? Což by byla jako zajímavá situace, protože pravděpodobně bychom šli takhle dolů, anebo ta bitcoinová dominance vytvoří nikoli v triangle, ale spíše nějaký dlouhodobý bearish, bear flag, to znamená konsolidační kanál lokální. Jo, což by znamenalo, že ta rezistence bude až tady nahoře. Ta situace je za mě nejistá, protože tady jako řešíme přesně tyhle ty dvě situace. Řešíme, jestli je to triangle, jestli ta rezist bude tady, anebo řešíme, jestli ta rezistenční zóna bude prostě jakoby zónová až tady nahoře. Jo, proto ta bitcoinová dominance je pro mě teďka aktuálně trošku nečitelná. To, co je pro mě čitelný spíše, je ten vyšší časový rámec. Jo, protože pokud jdeme do bear marketu, tak v bear marketu by vlastně ta dominance BTC za mě
měla udělat toto, jo, a pak se teprve zalévat a potom se jakoby vylévat a začít ten nový bull run tady. Jo, ale předtím by měl právě předcházet ten výstřel nahoru v tom bear marketu. Jo, mě otázka, jak to nastavení trhu, ale teďka krátkodobě bitcoinový dominance si opravdu nejsem analyticky jistý, zatímco u toho bitcoinu je to poměrně dost jednoduchý na těch hodinkách, kde vlastně to máme jasně daný, je tady trendovka, je tady prostě impulzní leg konsolidace, impulzní leg konsolidace. Jo, vidíme, že ta konsolidace už je hluboká, to znamená, že ten push nahoru by měl přijít opravdu signifikantní, protože by si měli nabrat dostatek kapitálu. Pokud tu uptrendovku neudržíme tady ten support, to znamená tady ta zelená, ten support je o malinko níže, neudržíme toto, půjdeme dolů a budu hedžovat zase celé portfolio. Teďka aktuálně jsem spíše naladěný v riskantním longovém módu. Jo, riskantní pro mě znamená jako snížení alokace. Jo, já víceméně jsem v kryptu asi 20% v tuto chvíli. Tak, pojďme se podívat na ten Polygon. Polygon vůči BTC nevypadá vůbec jakoby zlé v tom základu, jo, protože ano, on jako vidíme furt jako ty klesající tendence, ale tyhle ty paterny, to znamená prudký výplach a pak, že se jde ten trh do strany. Bych se nedivil, kdyby tady přišel jakoby skvíz nahoru a výstřel. Ale je velmi složitý jakoby z tohohle dělat nějaký jako růstový setup, jo. Říkám to fakt jako na rovinu, že za prvý chytáme padající nůž. To, co tady může být pozitivní, je aktuálně, že jdeme do těch supportů. Tady jsou opravdu jako lokálně supportní úrovně a já věřím tomu, že právě z tohoto patternu, který jsem už na kryptu několikrát viděl, to znamená prudký výkyv a pak dojezdová akumulace. Bych se nedivil, kdyby ten nahoru ten výstřel přišel, ale ještě to neznamená, že budeme jakoby pokračovat růstem. Jo? Tady furt jako může být ta situace sem a můžeme jít až sem na ty supporty. To znamená krátkodobě, si umím představit ten odraz od tady toho supportu, dává mi to smysl, je velmi silný, ale dlouhodobě si nejsem jistý, jestli opravdu ten support udrží. Vzhledem k tomu, pokud by byl bearish scénář, tak půjdeme do růstu dominance Bitcoinu. V tu chvíli by opravdu nastalo pravděpodobně toto. Jo? Tady by byl opatrný. Matic USDT, tady vám přesně setupově řeknu, kde nakupovat a jak hodl, tak swing. Tenhle ten graf není tak složitý. Jo, opíráme se o tady tu trendovku. Ta trendovka se zase skládá z nějakých cyklů. Jo, tady máte impulzivní leg, tady dochází k nějaký korekci. Ta korekce je obrovsky hluboká. Zase, máme tady nějaký růst, nemůžeme říct, že to je impulzivní leg, není prostě tak rychlej. Jo, zase, máme tady nějakou korekční strukturu. Za mě, ta situace není špatná. Jo, být teďka aktuálně hodler, tak mám připravený dva dokupy. První dokup je analogický pohyb. Když se podíváte na ten hořejší, tak ten pohyb je víceméně analogický, jo? Protože tady máte hlava, rameno, jo? Průraz dolů. To znamená, se teďka v tomhle tom bodě, ten je tady. Teď tady máme tady ten leg zpátky, A tady máme situaci, my se nacházíme tady, jo? Tady se teďka nacházíme. Pokud by ten trh chtěl dokončit tu strukturu, tak přijde tenhle ten pohyb dolů. Jo, tohle to by měl být první hodlerovský dokup na dolaru. Druhý hodlerovský dokup, což je vlastně tady, by měl být až sem. Jo, to znamená na nějakých 60 centech. To jsou dva jasně predikované dokupy dle těch historických patternů. Jo, to znamená s dva silný supporty. Nemyslím si, že Matic už se, nebo Polygon se dostane, že smaže toto. Tohle to beru jakýsi jako base růstovej. Jo, to znamená maximálně jsem ochotný smazat tady ten lek nahoru, jo, což je vlastně ten nákup tady, a nebo i tady ten lek, což je vlastně nákup tady. Jo, to je můj jakoby technická analýza, ty pravděpodobnostní odrazy jsou právě na těchto dvou levelech. Já to tady trošku vyčistím a nechám si jenom, teď jste viděli jakoby ten hodlovský setup. Co se týče swingového setupu, to znamená nějaký krátkodobější rámec s nějakým risk rewardem. Za mě je tady ten resist velmi složitý a velmi těžký. Jo? Je to z jednoho prostého důvodu, když se podíváte na tu historii, tak tady máte odraz. Jo? Nedokázali jsme tady uzavřít prostě dlouhodobě nad tím. Vždycky to tady bylo odražené. To znamená, já potřebuju vidět dvě situace, abych šel do swingového obchodu. Já potřebuju prioritně vidět, že dokážeme uzavřít nad 2,1 dolarů. Protože překonáme za prvý
downtrendovku, kterou tady jasně vidíte. Tady se to teďka opravdu říká o tohle, jo. Takže my potřebujeme se dostat přes tu downtrendovku, jdeme do silné rezistence a musíme překonat tenhle ten swing. Ideální by byly nákupy, když překonáme toto a tady ten odraz zpátky. Jo, tohle to by za mě byly ideální nákupy a připravit si tu pozici. To znamená, že já osobně bych chtěl při swingovém obchodu prvně vidět průraz rezistu. Už se nám to tady jednou stalo, tady fakt budeme muset vyčkat a vidět, že opravdu ten trh dokáže se trvat. To znamená, já bych chtěl vidět tady to vyšší maximum než tady toho bodu, to znamená boom a zpátky. Takže ideálně, aby jsme z těch rezistů udělali supporty. Jo, to znamená pak nákupka bude tady a budu to přesně mířit pod tu trendovku a pod ten support. Jo, to znamená reálně by to pak mohlo vypadat třeba takhle a jdeme na nový maximum. Jo, i kdybych udělal nějakou rising wedge strukturu, tak budu mířit někam prostě lehce nad, pravděpodobně. Jo, někam lehce na to ATHčko, což může být reálně třeba takhle, jo. Což je zajímavý risk reward, 1:2.5, to byl pro mě byl zajímavý obchod, ale ty podmínky toho vstupu musí být opravdu prioritně prorazená rezistence, překonaný tady ten bod a překonaná trendovka. Tyhle ty tři podmínky musí být splněný, abych očekával pokles na ten support a support se psychologicky změní z rezistence na support. Jo, to jsou moje podmínky parametrů toho vstupu do polygonu swingového obchodu podle tohletoho risk rewardu. Když budu hodler a jsou pro mě zajímavý ty dva levely, které jsem ukazoval. Je to jednoduchý setup, jo, tady není moc co vymýšlet, takovýchhle situací není mnoho, jo, na těch grafech, kdy se můžeme upřít o krásnou techniku nebo prostě o růstovou, dlouhodobě růstovou konstrukci v rámci nějakých vyšších minim, což podle mě tady prostě jasně máme daný. Ode mě to je všechno. Já vám přeju hezký víkend a přenechám slovo Ivovi. Ahoj. Ahoj, vítám vás u druhé části dnešní analýzy, ve které, jak už určitě dobře víte, tak rozebíráme projekt Polygon nebo Matic. Jinak zase to kryptoměna, kterou jste si odhlasovali v anketě na naší facebookové skupině trading.crypto-kingdom. A pokud vás napadá nějaká kryptoměna, která by byla zajímavá pro analýzu příštím týdnu, tak buď samozřejmě hlasujte přímo v anketě, kam můžete přidávat vlastní možnosti, a nebo mi napište přímo do komentářů k tomuhle videu a já to do ankety přidám sám a pak už stačí jenom hlasovat. K Polygonu, tak k tomu už jsme vydávali v minulém roce minimálně dvě analýzy, takže nějaké základy jsou asi jasné. Je to zajímavé řešení škálovatelnosti pro Ethereum, které představuje navíc vlastní síť nad Ethereum, na které lze provozovat decentralizované aplikace, smart kontrakty, NFTčka a další podobné věci. Ale pojďme se dostat k novinkám za nějaký ten poslední měsíc, dva, co na Polygonu nejvíc stojí za to sledovat. Celkově asi z technologického hlediska největším upgradem tak bylo to, že EIP 1559, což je Ethereum Improvement Proposal, návrh na vylepšení Ethera, který přidal do Ethera ten deflační prvek, to pálení té base fee. Takže je přidán i přímo na Polygon, takže nově budou Matic tokeny, tak budou páleny, bude pálena nějaká část toho transakčního poplatku. Mimo to, tak by to mělo slíbit i nějaké to snížení poplatků na tom daném blockchainu, což úplně realitou podle mě není, ale minimálně by to mělo nastavit nějakou lepší odhadovatelnost těch poplatků díky právě té base fee, co je potom pálena. Takže určitě velice zajímavá věc pro dlouhodobé fungování projektu. Často chceme právě nějaký takovýhle deflační prvek vidět a já jsem určitě rád, že to vidíme i na Polygonu. Co se potom z pohledu vývoje nejvíc řeší, tak je Proof of Efficiency na přímo Polygonu, nový mechanismus konsenzu a implementace Zero Knowledge Proofs na Ethereum a zároveň na právě Polygonu, ještě s přidáním nějaké škálovatelnosti. Teďka na Ethereum tak už byl puštěný první ZK rollup právě testnet a to je přesto, že se spekuluje nad tím, že tenhle technologie tak bude trvat ještě roky, než se na nějaké takovéhle smart contract platformě bude moci implementovat. Už z toho ale vyplývá, že jednoduše nemáme jistotu, že to bude přidáno někdy v brzké době, jenom je to prostě technologická součást Polygonu a Ethera, kterou rozhodně stojí za to sledovat. Jinak se mi líbí to, že Polygonu se podařilo získat další financování, tentokrát 450 milionů dolarů od Sequoia fundu nebo a dalších fondů, jenom Sequoia vedla právě tenhle kolo financování a budou chtít tadyhle prostředky
vlastně využít na expanzi blockchainu Polygonu, vyřešení té škálovatelnosti i na Ethereu, potažmo a samozřejmě rozvoj a vývoj aplikací ze světa Web3, takže těch decentralizovaných aplikací přímo na Polygonu. Jinak se mi Polygon v posledních měsících líbil v kontextu s NFTčkama, potažmo s Metaverse, když ty NFTčka jsou taková asi hlavní společně s blockchainovým gamingem oblast, ve které se ta Metaverse nějakým způsobem prolíná s blockchainem, kdy na Polygon blockchainu tak byla kolaborace Prady a Adidasu s vlastní kolekcí NFTček a mimo to tak tam byla i další high fashion značka Dolce & Gabbana, spustili další svoje NFTčka právě na Polygon blockchainu. Mimo to s rozvojem různých dalších NFTs na Polygonu tak vzrostla na začátku února o 23%, což je rozhodně vysoký nárůst. Právě počet uživatelů vzrostl OpenSea, nejznámějšího tržiště s NFTčkami, takže další vlastně podpora. A mimo to tak oni chtějí spustit nebo spustili platformu DaVinci, kterou spustili společně se Serra Network. A jedná se o platformu pro vlastně monetizaci obsahu ve formě nezastupitelných tokenů, takže další vlastně dá se říct tržiště s NFTčkami. Takže v téhle oblasti tak si myslím, že ten vstup Polygonu a ta obliba Polygonu jako řešení nad Ethereum tak je velice, velice zajímavá. Navíc společně s Filecoinem tak oznámili spolupráci, při kterou chtějí vstupovat více do světa Metaverse a další takovéhle věci, takže další vlastně taková věc. A Polygon Studios, což je privátní společnost okolo Polygonu, není to přímo společnost třeba vývojářů Polygonu, ale je to společnost trošku vedle, tak ohlásila, že jmenovali nového CEO a tím CEO není nikdo jiný než právě bývalý ředitel YouTube pro oblast her pro gaming. Takže další vlastně věc, co stojí za to na tom Polygonu v kontextu s tou Metaverse sledovat, že i ve společnostích okolo ní, tak se vlastně objevují takováhle jména, takováhle partnerství, jako jsme viděli tenhle s ty módní společnosti a další takové věci. Polygon je potom docela oblíbený i u různých DeFi aplikací, třeba na Aave už je implementován velice dlouhou dobu, takže můžete využívat jejich lending platformu přímo z Polygonu, nemusíte platit poplatky na Ethereum. Ale přímo Aave tak oznámilo ještě, že na Polygonu spustí vlastní decentralizovanou sociální síť, kterou chtějí konkurovat platformám jako je třeba Twitter nebo Instagram. Ta platforma nese název Lens Protocol a je to jeden ze zajímavých projektů, co na Polygonu může stát za to sledovat. Aave je taky dlouhodobě známá značka ve světě kryptoměn. Mimo to, co už jsem ukázal v některých z minulých analýz, protože těch kryptoměn je tam docela spousta, tak Matic token tak byl přidán do seznamu kryptoměn, které sleduje Grayscale. Zase to neznamená, že by nutně museli spustit Polygon fond, ale zvyšuje to pravděpodobnost a ukazuje nám to, že tadyhle ta velká společnost, tenhle velký fond, tak Matic nějakým způsobem sleduje. A mimo to, tak Mark Cuban oznámil, že jeho dva největší holdingy, dvě největší držby v kryptoměnách, tak jsou právě Ethereum a řešení škálovatelnosti Matic a dlouhodobě je velice známým podporovatelem téhle kryptoměny. A v minulých vlastně měsících tak jsme vstup nějakých fondů a dalších známých osobností ze světa investic do Polygonu tak mohli právě sledovat najednou, takže to podtrhuje nějaký zájem o ta řešení škálovatelnosti na Ethereu a konkrétně o ten Polygon, který se zdá velice být oblíbený tenhle s těmi soukromými společnostmi a známými investory. To je potom ode mě bylo pro dnešek všechno. Určitě napište do komentářů, co analyzovat příště a já jinak přeju příjemný zbytek dne a mějte se hezky. Ahoj.